Ahoj, dneska se podíváme na nový Nordic modely, vlastně na nový modely Nordic bruslí, který jsou novinkou pro sezonu 2015, respektive nejsou úplnou novinkou, ale je na nich pár změn, které jsou velice, velice prospěšný a ty modely těch bruslí Powerslide, že Powerslide nám dodává vlastně Nordic brusle, tak ty modely posunou opravdu vejš. Mrknem zrovna tady připravený modely 2. Těch rozdělů sice není hodně, ale jsou poměrně významný. Za A Powerslide výrazně zlepšil vlastně vnitřní vložky těch botiček. Jsou líp tvarovaný kolem kotníků, jsou líp tvarovaný v patě, takže ta brusle je výrazně pohodlnější, líp tam sedne noha, můžete tu brusli líp precizněji ovládat. To skoro bych řekl hlavní, kde je velký zlepšení, tak je vlastně nová brzda. Dřív u těch starých modelů, ten tady teď nemám, tak byla vlastně brzda takzvaná lítková, kdy tady byla taková konstrukce, kterou jste si opřeli o lejtko a tím, když jste chtěli zabrzdit, tak jste vlastně dali nohy dopředu, konstrukci jste nahli, ta zatlačila tady na brzdu a zabrzdila zadní kolečko. Teď je vlastně ta brzda zkrácená, je přidělaná přímo na botu, takže ten pohyb vlastně je jenom tím, že tou botu hejbete tady vlastně v tom kloubu toho kotníku. A zároveň ta brzda už není jenom taková guma, která tlačila na to zadní kolečko, ale je tady vlastně kovový Včko, který mnohem líp, ale opravdu výrazně líp celý to zadní kolečko zabrzdí. Velká výhoda je v nastavení, nenastavujete tady skoro nic. Můžete si zvolit vlastně přítlak té brzdy podle toho, jestli dáte výš nebo níž, ale už tady odpadá poměrně komplikovaný nastavení té lítkové brzdy. Takže velký zjednodušení, jednodušší brzda, bezporuchová, nebo neviděl jsem ještě, že by se letos někomu porouchala, a hlavně výrazně účinnější. Jo, těch modelů je zase několik, já jsem chtěl ukázat hlavně tyhle ty dvě změny, takže na ty konkrétní další modely se můžete podívat u nás na e-shopu. Když už tady ty modely mám, můžeme aspoň mrknout na tyhle. Rozdíl převážně v zavazování. Tady je komplet plastová bodka, která je poměrně odolná. Jo, ty brusle jsou vlastně do terénu, do přírody, takže ta odolná bota se hodně hodí. A tady na tom druhém modelu je vlastně bota s fitness bruslí, který dělá Powerslide s tím jejich vlastně utahováním na tohleto kolečko. Kolečko vypadá velice dobře, ale osobně jsem k němu maličko skeptický. Zkrátka, aby tady to utahování velice dobře fungovalo, je potřeba mít nohu akorát na tuhle botu. Jo, to kolečko zkrátka utahuje celý vlastně tady ten vrchní plast, tak vám utahuje přes tady ten kloub, tak vám utahuje takhle na nohu. A pokud nemáte ten tvar toho nártu zrovna tak, jak natvaroval výrobce brusly, tak moc se nemá tady co přizpůsobit, jo? Že tady ten plast je pevný, sice ta bodka vevnitř je měkká, takže tam samozřejmě k nějakému přizpůsobení dojde, ale není to prostě takový, jak když stahujete jednotlivý segmenty té boty a stahujete vlastně každou část zvlášť, to se tady bohužel neděje. Takže pokud vám to sedne na nohu, je to dobrý, ale pokud tu nohu zkrátka nemáte v tom tvaru, co se zrovna hodí na tuhle brusly, tak už si ta noha moc nezvykne. Tady je sice plastová bodka, ale na tkaničky, takže stahujete každou část trošku zvlášť vlastně tou tkaničkou. Tam se to může maličko líp přizpůsobit a i bych řekl, že možná tato bota trošku odolnější a za mě, ač ten model je v nabídce Powerslide lehce levnější, tak si myslím, že to je možná lepší volba. Kdo vlastně nezná Nordic brusle, je to taková obdoba, mají zkrátka blíž, řekněme, k běžeckému lyžování než k inline bruslení. Jo, máte tam hodně dlouhý rám, který hodně vede nohu a zároveň tím, jak tam jsou nafukovací kolečka, tak ačkoliv jsou hodně veliký, tak tím, že jsou nafukovací, tak je tam přece jenom větší deformace, takže ty brusle jsou na klasický inline stezce, tak jsou pomalejší než inline třeba s 90 mm kolečkama. Je potřeba opravdu to spíš k tomu přistupovat jako k běžkám. To znamená, za A bruslí se vlastně zholemá. Co je výhoda, dostanete se i na, projedete s tím, já nevím, stezky jakoby běžkařský v Jizerkách, jo, různý ty panelky, zhoršený asfalt, opravdu hrubý asfalt, nějaký nespevněný cesty, není to úplně někam teda do lesa, někam na velikánský drny, ale takový ty nespevněný cesty, horší cesty, tak ty s tím krásně projedete. Výhoda, co je ještě velká, pokud to trošku berete jako trénink,
opravdu s těma holema na těchto bruslích, tak prostě zatížíte celé tělo. Jo, od raven přes břicho, přes záda, přes zadek, komplet samozřejmě celý nohy. Oproti inline bruslím, tak tohle je velká výhoda. Jo. Pokud chcete trénink třeba na běžky, tak samozřejmě k tomu to má taky mnohem blíž. Jo, nemají teda zvedací patu, takže počítejte s tím, že prostě na ní bruslíte, respektive skateujete, takže jedete touhle technikou. Ale nějaká příprava, pokud bude málo sněhu před zimou, chcete se roztrénovat opravdu celé tělo, trošku si zvyknout na ten pohyb, co třeba pak budete jezdit na běžkách, nebo i když neběžkujete, ale chcete zatížit celé tělo, nebo máte ve svém okolí prostě špatné cesty, tak tady ta Nordic Brusle je výborná volba.